Tak je po vítězném zápase s Hodonínem 30-25 jsme vyhráli. V předzápasovém rozhovoru říkala Terka Dybalová hlavně nepodcenit soupeře. Tak jak se to všechno podařilo a jak to vidí náš nový trenér Stanu Pupík? Tak já bych zhodnotil zápas určitě, že spokojný jsem iba s dvoma bodmi. Myslím si, že dievčatá určitě nepodcenili supera, to jsem povedal, že to si pri mne určitě nikdo nedovolí a to jsme naozaj splnili, ale myslím si, že samé dievčatá dobre vedia, že majú na viac, určite dokážu viac a hovorím, dneska to bolo ubojované víťazstvo, ale aj to sa počíta, hádzame aj taký šport. A my držíme palce a gratulujem. Ďakujem pekne.